Vážení diváci, dneska slavíme 5. narozeniny Metrobusu. Takže vítejte u narozeninového videa, kde vám jako obvykle řeknu, jak se Metrobus za poslední rok měl, co máme dál v plánu a jak se mám já. Slavíme už 5. narozeniny. 5 je podle mě fakt velký číslo. Uvědomte si, že už 5 let natáčíme videa, je to dokonce polovina z desítky, což je ještě větší číslo. Takže se cítím, že už jako máme něco za sebou a že už jsme se docela proměnili od začátku. Takže začnu tím, co se nám povedlo za poslední rok. Ten poslední rok byl vlastně ve znamení nových redaktorů hodně a nových pořadů. Protože ze začátku Metrobus začínal s recenzema, potom ještě s Express se k tomu přidal a nějakých pár jako drobných tématických videí se do toho vždycky dávalo. Většinu z toho jsem dělal já, potom do Expressu se přidal Drufax, ještě na recenze se přidal Václav. No a to pořád bylo takový jako jenom 3 lidi. Kdežto v roce 2019 a 2018 se k nám přidalo vlastně hrozně moc nových lidí. Když vemu ještě před minulýma narozeninama, tak to byl tady a Raf, který ho teďka dobře znáte, protože Raf se věnuje výlukám a věnuje se dalším videím. Tady ho moc nevidíte, ale dodává nám fotky. No a pak přišly naše narozeniny a pak přišel ještě další rozvoj, jo. Přidal se k nám Anlex a Dan, což jsou redaktoři, kteří se hodně rychle naučili vlastně všechno, co se na Metrobusu dá dělat. Od moderování po kameru a postřih a teďka na sebe vzali Express, což je velká práce. Pak od nás odešel Drufax, čímž se na chvilku zastavil Express, právě proto, aby ho mohl převzít někdo jiný. To byla pro nás trochu rána, protože Drufax byl hodně technicky zdatný. Když se podíváte na kvalitu obrazového videí nebo kvalitu zvuku, který nám poskytoval, tak ta byla výborná, no ale bohužel si neschodnul s nějakýma jinýma členama týmu. Měl s nima problém, takže se rozhodnul od nás odejít. Nicméně, bilance v tuhletu chvíli je vlastně plus 4 lidi minus 1. A to ještě nejsme na konci našeho 5. roku. Protože teďka během zimy a jara se k nám přidal Honza, Martin, Vojtěch a ještě Michal. Což jsou další 4 skvělí lidi, kteří se velice rychle učejí. Jednak kamerovat a jednak moderovat. Michala už jste viděli ve Dni Pit. Honzu jste ještě neviděli, ale velice brzo ho uvidíte v recenzi Hlávkova mostu. A Vojta s Martinem jsou zatím za kamerou. Uvidíme, co se s nima stane v příštích letech. K tomu ještě přidám Frada, který je s náma už dlouho. Je to vlastně po mně teďka nejstarší člen Metrobusu a také nám pomáhá zejména za kamerou a se střihem. Takový ty krásný videa, jako byl třeba Železniční den. Tak tyhle ty krásný videa stříhá Frado. Ty s hudbou hlavně. Děkuji tady všem, co se teďka vyjmenoval, spolu ještě s dalšími lidmi, kteří nám pomáhají, jako je Dex, Pepas, no, hlavně tyhle dva, který taky třeba stojí za kamerou. A teďka k sérii. Minulý narozeniny jsem oslavil 100 recenzi zastávky na Metrobusu. Byl to Černý most a v tu chvíli jsem řekl, že se recenzím zastávek už věnovat nebudu. A přešel jsem k recenzím mostu. Takže tím vznikla nová série recenze mostu. Současně s tím mě štvalo pár současných věcí v pražské dopravě, který jsem měl chuť okomentovat a vznikla série Komentář, která už má taky asi 6 dílů. Takže to bylo na začátku našeho minulého roku. Potom jsme se posunuli na podzim, kdy vyšla 4dílná série, řekněme, o Libeňském mostu, kde byla kromě recenze a tradičního rozhovoru. Tam byly 2 velice experimentální videa. Jednak Danův závod přes Libeňský most a pak náš společný vlog, kdy jsme tak jako takovým vtipným stylu procházeli ten Libeňský most. Což byly experimenty, které jsme zkusili a nechcem z toho dělat vyloženě série, ale třeba se k tomu zase někdy vrátíme. Pak přišel prosinec a přišel geniální nápad, který vedl vlastně Raf.
adventní kalendář, takže vyšlo 24 videí ve 24 dnech. A měl to velký úspěch. Takže v tom taky budeme pokračovat. Pravděpodobně se i v roce 2019 dočkáte adventního kalendáře. Tentokrát to asi nebude o připravovaných tramvajových tratích, ale najdeme něco, čeho je v Praze přibližně 24. To jsou všechny série, kterých jste se dočkali. Ovšem nejsou to všechny série, kterých se dočkáte. Ještě letos plánujeme docela brzo, pravděpodobně o velkých prázdninách, spustit jednou sérii o našich názorech, kde budeme všichni z Metrobusu říkat názory na obecné témata, jako je metro D, vlak na letiště, zastávky na znamení. No a krom toho, pořád nás o to prosíte, vrátí se i pár recenzí zastávek spolu s recenzivou mostu. Budeme to kombinovat. Už velice brzo. No a teďka ta poslední věc, která se nám povedla v dubnu velice nedávno, byl Den pit v Letňanech, kdy jsme ve spolupráci s dopravcem Aranea, který se nám takhle nabídnul, si vlastně půjčili jeho autobus a v něm jsme udělali takovou jako jednak party místnost a povídali jsme si tam s váma a měli jsme tam s váma dotazník, což bylo skvělý. Nám se tam moc líbilo a víme, že i vám se tam moc líbilo. Bylo to takhle právě udělané proto, abyste nás tam všichni mohli potkat celý den a mělo to velký úspěch. A myslím si, že to je poslední znak toho, kam jsme se jako vlastně dostali. Takže děkuju za spolupráci Arane a ještě bych měl zmínit agenturu Funmax tadyho a časopis Městská doprava, se kterýma taky navazujeme nějakou spolupráci. Tím jsem asi řekl, co vás může čekat. Doufám, že z toho cítíte, že se rozvíjíme hodně všeobecně, že se nebudete zlobit, že ve všech videích třeba nevystupuji já, protože si myslím, že ti všichni naše noví moderátoři jsou kvalitní. Nebojte se, ty nekvalitní nepouštíme před kameru. Oni to většinou zjistí sami, že jsou nekvalitní a odejdou. Takže doufám, že si vážíte jejich názorů, oni jsou taky odlišní, takže díky tomu máte všeobecný pohled na tu pravdu. No to vlastně uvidíte v té sérii, kterou připravujeme s těma názorama, kde vám to řekne každý sám za sebe. Pokud byste i vy chtěli být takovýma skvělýma moderátorama nebo kameramanama v Metrobusu, tak budeme moc rádi, když nám napíšete na náš e-mail metrobus@metrobus.cz, kde vás prověříme, co umíte, a pokud budete umět něco, co nám pomůže, tak vás klidně zkusíme vzít mezi sebe. Experimentujeme i s tím, že by jsme mohli natáčet videa z jiných měst než z Prahy. Nevím, jestli se to povede, ale klidně, když nám napíšete, tak to zkusíme. A pokud nám nechcete napsat na e-mail, tak budeme samozřejmě rádi, když naše videa budete sdílet. A to nejenom tak, že kliknete na tlačítko sdílet, ale můžete to i vyloženě říct někomu, když potkáte, že ho zajímá nějaký témata, který rozebíráme. A když nám budete dávat lajky a když nám do komentářů budete psát, co si o našich videích myslíte. Když tam bude otázka, tak na ní odpovídáme. Když tam není otázka, tak třeba neodpovíme, ale všechny komentáře čteme a jsme za ně moc rádi. Takže čeká nás další rok a děkuju vám, že nás sledujete.